buzrance. Buzno. Kerimy ne? Tak kerimy. Dělej, pojď! Pičo, já jsem levej. Takže čau, my se vítáme u tady té challenge s Kikinem, čau. Jej, ahoj, A možná si říkáte, co to je za challenge, ty čuráku. Kazmrokar. Tato challenge je only Deagle. Jakože on žádnou jinou gunu nemůžeme použít. Kromě nože, že jo, a granáty. Granáty můžeme používat, ale ze zbraní jenom Deagle, takže tak. Takže prostě tak, Bude no. straš, to bude, já se bojím toho Bčka strašně. Já tež, Bčko čisto. Nic? Dobráčko. Ani přes to, přes kon. Mid čistý? Počkej. Dobré Ačko, pičo. Tady není něco dobrého. Jo. Je to Ačko? Mě to smrdí trošku tady. A nevím, jestli to smrdí. Jo? Jestli mi to smrdí prdel, je to Ačko. A rostlo se mi to jak děvka. To mají všichni Deagly, pičo? Nahoře, piču skurvená. Chcípl? Ještě jeden naživu. Prosím! Kamo. Co? Hej, viděl jsi to? Ty pičo, more. Prostě vyhodil gunu. Hej, kamo. To byla ani ne milisekunda. Ty pišťalo. Nevadí. Asi si koupím flashbang. Digon, huba, fuj. Já třeba budu hrát na Bčko s tím Diglem, protože to se dobře hraje. Pěkné mlíko. Kaj si mori ve vodě. Ne. Oni tady půjdou. Jo, jsou na Bčku pár. Já se koukám furt na mid. Teda na mid, ne. Jenom Bčko. Jsou u vodičky. Mám pocit, že jeden je na midu. Myslíš? 3v3, kamo. One low? Jedu Ačko. Já tam jdu. Mám bombu. Já jsem chtěl zimore akačko, ty piči. A nemůžu. Proč? Aha, jo, vlastně. On vydigil. Jsou spačky na Bčku. A kde bomba vůbec, jako? Tady u mě. Já jsem vzal ako, jsem ho vyhodil. Já. B? Jedna Bčku, jo. Můžeš mu jít dozad. A kde je bomba? On ju má. Ale bomba. A, dělej. Já jsem mám tady kebab. Kousnu si o kebabu. OK. Very nice. Takže piča. Water. Co děláte, kokot? Nice. Kolik to je plantla? Jo tu. Jenom devky. Si to ani nechtěl, ne, pičo? Chtěl? Jaj. Dobré, no. Digon, clutch defuse. Mrzák. Jak to, že ty si nade mnou, to se mi nelíbí. Já jsem prostě lepší. Tak lepší kokot. Digamore, si tady hýbu pitolu. No jak ty pičo. No, jak, můžete napsat do komentářů, jak jste se měli. Na piču, díky za ptaný, hodil jsem to smoke úplně do prdele.
Já bych řekl, že tam někdo je. Ne, more, přestaň. Tady keca, jo, je tam, já to slyším. Dva tam jsou. A jeden je Tak já low, sledu. jeden je low. Aha. Aha. Já nemůžu nic ale vzít, jakoby. Jsem kurva nečekal. No nemůžeš, no. Co zahodil? Trhá mi to. Jo. Co to, jo, Ale jako mě taky, hodně. mě taky. Komu? Co se děje? Oh my... Kamane, třeba co se teďka dělal vůbec, jako. I don't know. I was lost. A tady papám kebab. Marek, vyfukujeme na to bečko. Pěkný flex jsem dostal. Bum, hlava, ne takhle, kecam. Hlídám vodičku, hlídám vodičku. Nevím, jestli tam někdo je. Slyším je, jsou tam. Já jsou. Jdu jim dozad. Nejdu jim dozad, jdu jim dozad, ne, nejdu. Pičo, mě něco leze po noze! Dostal jsem on top. A na Ačku jsou. Pičo, mě co... More! Mě leze pavuk po noze! Dobrou chuť. Oj! Aha, co to je? Co to má znamená? Kiki ne. Smrdí prdel. To je moje odpověď. A já šáma do piče, kam jsem to hodil. Ale není to špatný, no je úplně na piču. Já jsem píča. Díky za flash, čuráku. Díky, taky tě mám rád. Co se děje, radím? Bombu. Ten Deagle, hej, to je miluju to. Když tím neumím. Doufám, že hlídáš bombu, aspoň jeden z vás. Water clear. Já jsem tady kamo úplně na celé vodě a tu nikdo není. Nech mi ace, píčo. Nech mi ace, leave me ace, leave me ace. Já to seru. O, já jsem 4 killy. Dobré. Hello. Hello. Zabíják. Kamo, vole, Jo, to je nudné, ale já už si si temku, kam. Vůbec, tady budeš hrát more Deagle. No, ban? Nemačko, ne? Však pojď, neboj se. Já jdu na mít, já se toho nebojím. Bum. Mít čistý. Ždrubu. Je to bečko? Nevím, něco tu jako asi se děje. Je to bečko. More, já jsem ostřelil. Je tam napravo, jak vylezeš. Yellow. Jinak bomba je Ačko, jako říkám. Pěkně. Si chtěl si to vypo, že? Mhm. Já jsem to věděl. Oh, jo.
No, to seru, more. No, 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 motherfucker. Aha. A to může být na YouTubeku. Jako co, já jsem neviděl, co děláš. Jako to týpek, co tu říká? Co? To týpek, co tu říká? Já mám voice disabled. Aha, on tu říká to. Niga. Advocate. Ježiš, do piči! To musím vypipnout. Ještě to poští Hitlera. Kamo, shut the fuck up, já to musím pípat. Pípat, čuráku, Poprvé, skurvenej. co to budu pípat a pojď víš na co- mít, víš more co- prim dozad. Tak mi A do víš, piče. co nemůžeš říkat na YouTube? Neříkej to. Buzerant. Proč ne? To je zakázané. LGBT komunita? Ty si. Ty máš hlava do LGBT komunita. Piču zvížu, kamaráde. More Bčko, nebo co to je? Ačko? Cčko? Já nevím, vidím tu možná něco na Bčku. Jo, je tu bomba, jakoby, chlapečku. Fakt, ale píči. Také rýmy, ne? Také rýmy. Dělej, pojď! Pičo, já jsem levej. Tak jako Na bombu? Mám digl? Diga ice Kde skin byl? mám na digla. Ice skina. Tady co to jako? Já se omlouvám, ne? Já jsem to nechtěl vzít tak jako doslovně. Kamu kde je? Nevím. Měl bys hlídat bombu jako kamaráde. Proč nikdo nehlídá? Nevím. Ber. On tu je! Ej, Tak. ej, Dík, jak ho teď zajebu, ne? Ukaž se. Ale... Kamo, to by se nedalo vezít v životě. Pičo, ale mi se to nějak kusalo, vole. Ne, nekusalo se O, ti to je pěkný. Podívej se, pěkný skin, že? Jo, už jsem ho viděl. Tak ho vyhoď. Jak ho hodil. Pojď sem na ten mid, rašne mi ze zadu vždycky. Čuráku. No, on jde na Bčko, prostě bude píčos. Já jsem většinou kokota neviděl. Go, go, go. Don't go, don't. Ej! Co to bej? What the fuck? Co se směješ? What the fuck? Ačko? Nebo Bčko? Ne, víš, to je Cčko. Proč by hodil grab pod nohy? Já ne? Ale ten moje, nebo jak se Kamil, vole. Ty pokamil, vole. Proč to udělal? Do piči s ním, vole. By ho natáhlo. A tak defuj! Kamo? Defuse! Tak řekl jsem mu to. No ne, jestli to stíhá. A Madavky? Ty píčo, tak nemluv, ty píčo, pohlupává, vole. Někde je ten chcípak, vole. Nevím. Tam je! Tam je. Jovně. Ježiš, Pašel nachuj, pizdět. A dost. Já jsem si ho mutil zase píčo zpátky. Dobré, radím jdu z toho na ten mid. Ne, přestaň. Tak pojď, no. Bum. Běž. Clear, pojď. Jako až takhle, jako. Jakože přímo takhle. My tam hodím tohleto. Dobré. Bomba. Clear. Jebaně. Co tam děláš za ty zvuky? Můžeš mi to vysvětlit jako? Až obu. Pičo, s kým se ty bavíš? Kde je, vole?
Mám bombičku. Je Aha. na Bčku. Je na Bčku, jako. Tak bych to chtěl říct, jako, že je na Bčku. Oba dva tam jsou. Go B. Orange, what the fuck. Ani půjdu na Ačko. Přes vodu. Si myslím. Jo. Watch out, orange. Jo, oni šli jako takhle. Co to bylo, kamaráde? What? Rychle! Nestíhá, dobré. Ale můžeš se mu ukázat, jako jsi frajer, jako kikin. Aha. Je to seru. Kurva. Kokot, pičo. Shut the fuck up, orange. You have AVP and don't know how to play it, so shut the fuck up. Teď jsem ho zabil. Díky moc. Ne, třeba. Chceš skin na Deagle? Jo. Díky. Skin plus skill. Jeden. Nebo to jdeš hnedka rašovat, jakoby. Protože proč ne? To je ne. A co ty děláš, more? Já se nebudu vyjadřovat. Nebudu se vyjadřovat, ti říkám. A ty bys taky neměl. Ty pičo. Teda ty bullets one shot, nebo? Co? One man, one jar? No. Chápeš to, ne? Ne, Co kecáš, píčo, tady mi. ne, Dej skin. ne. Kurvo. Já nemám deagle. Už mám. Sorry. Tak moc jsem to chtěl udělat. Dobré, radím, jde nám to? Že jo. Tak kaj, Muri. Ačko? Já jsem hladový po tom typkovi. Já tež. Jsem hladovej, mám hlad. Tam ho. Díky. Very nice. Vy nikdo nemáte defusky? Tomaty! Přímo od boha, Rick. Boom hlav. Oh my god. Já jsem to I'm věděl. very sorry. Oh Do my you want god. drop? Do you want? No? Okay. Hello. Пошел ты нахуй! Jo, to byl dobrý. A to byl fucking one tap. Пошел ty нахуй. Пошел ты нахуй, пидор, блядь! Teď zabudu. To byl poslední. Já jsem si Kamo, pičo. ty jsi mi Olej. Radíme. Co? Bomba? Co to bylo, kámo? Ne. Já jsem si tě spletl. Já jsem barva slepej. Víš jak? Co dělá, vole? Já nevím. Co tam dělají? Camel toe. Kecám, já jsem to neřekl. Come on, Co dělá ten orange? A volek. Orange.
You have wallhack, I will call the police on you. Fucking bitch. Víš, to si to stal za gangbang, ten kamel? Zítra se jdu střílet. Fajně. A koho to zajímá, pičo? Drž piču, more, aby tě dostal šuly na hubu. More, toto mi chybělo, hej, přísahám ti. Co? Toto mi tak chybělo, ti říkám. Jako co? CSko, Jakože tak dostal kamarádi, sranda a točení, to mi tak chybělo. Tady ti čuráci, co dělají s VIPem. A jak jako dostáváš na hubu, jako, tak to tě baví, jo. Kam on je hej, pozmatený. hej, kde je Kikin? V tabulce. Kde je Kikin? Já ho nevidím, já ho nevidím, někde pode mnou. Nejmenší, úplně nejmenší ping ze všech. A co, 11. pičo? A co, pičo? Já mám... Jo. Co? Já mám Ty pinky... máš- Já mám kolik? Kde to Máš vidíš? 14. This round for na- us. No, No, Deagle, no. Deagle si kup. A jo. Rush B, suka. No, rush A, rush A. No, no, B, B. no A, no A, yo, yeah. Jej, Chazmiro karbuzerante. Пошел ты нахуй, пидор, блядь. Chaďu, lulu, la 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 la. Rush, rush, rush. Don't rush, go, A. Boom, Jo, já to mrdám fakt. go A. Rotate. Tidor. Chlap. A co on dělá? Náčku. Já jsem řekl jednáčko. On je neslyší? Пидоры, блядь, чтобы вы подохли, нацисты ебаные, блядь. Уёбки. Люди есть люди, Shut сука, the внутри fuck разных up! наций. А вы конченые твари, нахуй. Которые не... Tak, už jsem si ho stišil. Čurák. Jako celkem dostáváme na prdel, no. On ti odpovídá. Co? On ti odpovídá na všechno. A čipe! Don't give him the bomb. Just give me. I have the I will bomb. plant it and you will protect me. I have the bomb, I go A, you go B. Švýský No už si koně. staré kamo. Pojď se mnou Bčko, Ačko, Cčko. Blue, give me the bomb. Give me the bomb. No! Watch how it's done, okay? Flashbang! Kut postižený, ne? Jako syno. And now walk. Jakože takhle? O? Dobrá, to seru. Tak, jak se to hraje? Chápeš? Pičo, běžte tam! No tam je sám! Dole. Hey! Pičo, ty jsi zajímavý člověk. Já mám otázku takovou. Slyšíš mě? Držovu, Hej. držovu. Hej. Viděl jsi, jak jsem se na to koukal? Jo. Hej, mám otázku ale. Když No. slepý člověk nevidí nic. Vidí sny? Než držovu, pičo, aby normálně si prostě kundu čuráku zkušený. A vystříkej mi kundu. No dobré, já jdu rašnout mid. Držím SGčko. Chodil jsem ho na strop. Vyndej ho. Digo, já jdu rašnout mid, chápeš? Tak, a já to mrdám. Ty už si rád. Ty pičo. Jakáčko máte čisté jako. Jsi nějaký negev, jakoby. Ne, Ačko to máte není, čisté. to není negev. Ačko, dobrá? Ačko máte čisté.
To není negev, fakt, běžím dozad, fakt je to negev. Dělej, je tam, dělej! Co to bylo? OK. To jsem fakt nečekal, ty čurák. Jsem prostě viděl, že se tam opalí jak Janhus. Můžu, Zeus může? Jo. To se mi líbí. Zeus se nepočítá jako zbraň, ale equipment. Dobrý, jdem Zeus? Bank. Give me Nah. the bomb. Chází mi do kar. Chází mi do kar. Někam, radíme. To mi nemůže trefit. Lol. Lol. Tak. Dám. Ačko. Tak jestli tak jako chceš, jako. Ačko čisté. Je tam. Je tam na Ačku. Jasně, že už je proč ho hnedka tady, víš, radíme taky. Pojď Bčko čisté. Utíkám Bčko. Bčko čisté. Pojď. Prosím. Prosím. Ček jsem to dal už. Aha! Oh. Plant. Puter, pelc. More, co mi rozbíjí skla? Takhle. OK. Já jsem ho hitl, kamo, to nepochopíš prostě. Hej, je ta lupara Kamo, dobrá. ale dobrý showman, ne? Zeus, potom one tap. Je ta lupara dobrá? Jaká lupara. Ta krátká brokovice, co má on? Jako myslíš tu... Jako shaved off. No. No, to je úplně na hovno. Já jsem ho omylem střelil, ale netrefil jsem se, díky bohu. No, víš to, že to dává one tap. Já vím. Info, jo, já jsem na Ačku, sám. Buď. Tu je nějaký gačo. Na Ačku, v zadech. Radíme. Ty jsi taká píča, že to Thomas Shelby, jméno mé. To vůbec jako. To je pičej. Ty pičo. Jaj, mamo míry. Já to nedávám. Jsi prostě kokot, nemůžeš to hrát, jako proč to ne? A jo, vlastně, takže teďka to pracujeme na mě. Digon. Boom, digon. Boom. Jaj. Takže Only Diggle Challenge a jsme jakoby jedni z lepších, jakoby. Do piču, nemluv tady. A to mi tam vole 700 damage. Ty se bavíš píčou, chceš to tady vidět? Nebo takovou, mám pocit, co chceš, aby to bylo hodně rychle? Já jsem ti vyřel na hlavu, a to že mám Já jsem tě hitl! Kamo tak. Chytím ještě jednou, že máš ban čuráku. Ještě ne. Ještě to dál napsané tam. Radíme, kurva, co děláš? Radíme! Ty kokot. Kurva, zasraná spičena, ty se na ně koukáš pičo 4 hodiny. Já jsem ale nevěděl, že tam je. Jo, nevěděl. Bože mi poprdeli, do piče. Jde ti tam ještě jeden. Puter, pelc. Já jsem si šel pro pití, že? No, jakoby ano. Záhada je, že ho tady nemám. Ne, Kamel. nelžeš mi.
Nevolej Pety u 50. hodině, ty čuráku! Tak, řekl Give jsem me to. the bomb. Give me the bomb. Or what? You will suck me? Or no? I'm joking. Here you go. Drop me to bombo. Give him the bomb. Give him the bomb, purple. What the fuck? What the fuck? Okay. Shut the Okay, fuck up, okay. nigga. Okay. Kurva, už to pravili, to ne. Pičo! Já to vidím jako... Ty kurvo vymrdaná! Taká myška vypíčená, skurvená, vole. Ačko čisté. Jo. Já už jsem tam byl. No, ty si pěkně piča, on je slepý, vole. Dej mu hlavu, do it no balls. Dej mu hlavu. Dej mu hlavu. More, oni si počkali, až on plantne. Máš tam 2. To bylo na svou píčo. Ne tam, u bomby. Počkej, ticho. Já jsem ti... Odne tam u bomby. A co dělá ten? No, nebudeme se o tom bavit vůbec, jako, actually, jako stop it. S kým se bavíš, píčo, koninu? Lehni. 3, 2, 1. Ti tak, píčo. To píčo, opa. Já jsem ani nechtěl vystřelit. Já jsem to držel. Na kolik máš? 2 hodiny, dobré. Na kolik? 2 hodiny. Buzrance. Buzno. Takže tady bych to ukončil. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa z CSK. Z další challenge. Takže like, odběr a mějte se. Čau.